já jsem Tetra a vítám vás u první poprázdninové epizody knižního podcastu za Zívmetru. v metru. V minulém díle jsem slíbila, že vám přinesu nějaké shrnutí toho, co jsem přečetla za léto, tak se na to dneska podíváme. Já teda obvykle říkám, že v létě nemám na čtení moc čas a ve srovnání se zbytkem roku čtu celkem málo, ale když se teď podívám zpětně na své poznámky z letošního léta, tak vlastně zjišťuju, že to vůbec nebylo tak zlý a že ten seznam mám překvapivě dlouhý. Je teda pravda, že jsem si vybírala spíš útlejší knihy, dokonce bych řekla až jednohubky, ale co, to se taky počítá. Takže moje celkový prázdninový rezimé zní 12 papírových knih a 7 audioknih. Jsou mezi nimi tituly lepší i horší, ale jsou tam i skuteční pecky. Tak se pojďme podívat, co to bylo. Nejdřív schrnu papírové knihy a audioknihy si necháme na příště, protože jinak by to bylo strašně dlouhý. A začnu knížkama, který bych ohodnotila jako nic moc a postupně se přes ty lepší dostanu až k těm úplně nejlepším. Jako úplně první jsem letos v létě sáhla po novele Sídliště svět od Ivy Kokinopulusový. Tuhle knížku jsem dostala od samotné autorky k recenzi, ale musím se bohužel přiznat, že mě úplně moc nenadchla. Je to takový střípkovitý vyprávění o životě několika obyvatel jednoho sídliště. O každý z postav se dozvídáme něco málo o tom, jak žije a proč. Ale středobodem vyprávění je 70-letá Sára, taková velmi sečtělá a vlídná paní, která toho ale moc nenamluví a snaží se být velmi nenápadná. A my postupně zjišťujeme, že důvodem těchto těch jejich mimikrů je takový obrovský bolavý tajemství, který Sára před světem úzkostlivě skrývá. Většina postav, které se v tom příběhu objevují, mi přišla taková celkem stereotypní a dost zjednodušená. Byli to prostě buď hrozný sympaťáci nebo nesympaťáci, nebo mi jich třeba bylo hrozně líto, ale nic moc mezi, jestli mi rozumíte. A prým mezi těmahle těma postavičkama hráli dva bezdomovci. Václav s Romanem, což mě mimochodem dost pobavilo. I když vlastně i trochu rušilo, protože já v reálném životě znám jednoho člověka, co se jmenuje Václav Roman, takže jsem před očima měla většinou jeho a to teda nechcete. No a tihle bezdomovci, jakoby jejich prostřednictvím chtěla autorka bořit předsudky, že lidi bezdomova jsou nějaká nevzdělaná vrstva společnosti, tak tihle dva bezdomovci jsou strašně sečtělí a když spolu vybírají ty popelnice, tak rozmlouvají takovým vybraným spisovným jazykem o Shakespeareovi a literatuře vůbec. A to mi teda přišlo hodně na sílu. Tahle ta kniha má jasnou zápletku a je i celkem hezky, zřetelně vypointovaná. Ale já bych řekla, že tak trochu naivně a to rozuzlení ke konci celkem ztrácí kontakt s realitou. Je to taková pohádka, která vás zahřeje u srdíčka, ale vlastně si ke konci řeknete, že něco takového se prostě v našem vesmíru nikdy stát nemůže. Neřekla bych, že je to vysloveně špatný. Při čtení tyhle knížky mě vůbec nenapadaly žádný kousavý ani ironický poznámky, jak je tomu u knih, který mě vysloveně něčím popuzují. Ale spíš bych řekla, že je to tak trochu nevyzrálej text. Kulentně bych to vyjádřila asi tak, že autorka nevypsaná. Další prázdninovou knížkou, která mě moc nenadchla, bohužel, byla Kodaňská píseň písní od Anet Bjergfeld. Tuhle knížku už před docela dlouhou dobou hrozně vychválil Olda Suchý, který ho možná znáte z Instagramu pod jménem Zanícený knihkupec. A protože jeho typy jsou většinou úplně skvělí, tak jsem si ji taky dala, ale tady jsme se teda s Oldou v hodnocení nesešli. Musím dokonce říct, že s touhle knížkou jsem se dost natrápila. Četla jsem ji asi na třikrát. Otázka je, jestli ji vlastně mám vůbec řadit do prázdninové četby, když jsem ji začala už někdy v Dubnu. Ale faktem je, že během prázdnin jsem s tím pohnula úplně nejvíc a hlavně jsem to dotáhla do konce. Takže jo, je to letní čtení. Kodaňská píseň písní je rodinná sága, která pojednává o jedné rodině s rusko-dánskýma kořenama, a tahle ta rodinná historie se odehrává na pozadí historických, velkých historických událostí 20. století. Je to napsané celkem poetickým jazykem a místy mi ten text dokonce svojí atmosférou připomněl moji hrozně oblíbenou, co je o tut vidět. Ale fakt teda jenom místy. A jako celé mě to nezaujalo, nesedlo mi to, postavy mě vůbec nezajímaly. A když už mě zajímaly, tak mě teda spíš lezily na nervy. Je tam taková ruská babička, která měla být asi vtipná postavička, taková jednoduchá žena z lidu to je, ale je dost sprostá, takovým jako hulváckým způsobem a to mi v tom textu překáželo asi nejvíc. Navíc jsem měla dost silný pocit, že už jsem rodinnýma ságama tak nějak přesycená a že už by to chtělo zase trošku jiný formát. Takže já a Kudaňka jsme si teda nesedli ani trochu, ale zase na druhou stranu, Instagram je plný nadšených ohlasů, takže jestli máte rodinný ságy naopak rádi, zkuste to a třeba si uděláte úplně jiný názor než já. Z toho soudku nic moc, tu mám ještě tři knihy a pokusím se to trochu zkrátit, ať tu nejsme týden. Svým názvem mě strašně moc zaujala novela Spíváš jako by splakala od Zuzany Kultánové. Já jsem na ní četla docela dost vlažných a zklamaných ohlasů, ale stejně jsem se nedala odradit a zkusila jsem to, abych se nakonec k těm vlažným ohlasům taky připojila. Ona je to totiž taková nekonzistentní změť myšlenek jedný takový emocionálně nezakotvený třicátnice, která se ve svém životě strašně plácá, navíc osciluje mezi dvěma chlapama a to vyprávění Chronologicky přeskakuje mezi dětstvím, studentskými létama a mateřstvím. A vlastně to dohromady nevytváří vůbec žádný ucelený obraz. Je to takový hodně introspektivní text, vnějšího děje se tam zase tak moc jako nedočkáte. A jako celek to na mě působí hrozně ufňukaně, nedospěle a hlavně to nemá vůbec žádný vývoj. Úplně to postrádá nějakou dynamiku. Ještě navíc k tomu, aby toho nebylo málo, tak ty postavy jsou strašně nesympatický. Takže mě ke konci už opravdu chyběla motivace to vůbec dočíst. Pravdou je, že se to teda četlo hezky. Autorka má hezký styl. Místy na mě vyskočila opravdu zajímavá myšlenka nebo nějaká trefná formulace. Takže jako po literární stránce fajn, ale obsahově je to natolik nevýrazný, že teď za dva měsíce po dočtení už mám vlastně docela velký problém, si vůbec vzpomenout, o čem to bylo. Pak tady mám jednu starší věc a tou je Černí a stříbro od italského autora Paula Giordana. A to musím říct, že je pro mě asi největší zklamání letošního léta, protože autora mám strašně ráda díky jeho knize Osamělost prvočísel která je podle mě fantastická, je to taková krásná melancholie. A já jsem se díky tomu na černí a stříbro strašně těšila v domění, že to bude stejně skvělý a vzala jsem si to na dovolenou k moři, protože osamělost prvočísel jsem taky četla u moře. No, ale místo krásného čtenářského zážitku jsem dostala jednu velkou depku, protože ať si anotace říká, co chce, tak černí a stříbro prostě pojednává o rakovině. O tom, jak ji jedna paní dostala, snažila se léčit a pak stejně umřela. Tady teda nespoileruju, protože ona umře hned v první větě nebo v prvním odstavci, takže to se dozvíte stejně hned. Ale je teda asi fakt, že já jsem teď na téma rakoviny možná trošku víc přecitlivěla, protože ji máme v rodině a to hned dvakrát, takže já toho mám teď momentálně nad hlavu a ještě si o tom číst to fakt prostě nechci. Takže já jsem měla dojem, že ten text je rakovinou prolezlej, promořený, že tam ta nemoc bují mezi řádkama, i když se o ní zrovna nemluví. A výsledkem bylo to, že jsem pak na dovolený několik nocí špatně spala. <laughs> Takže na to bacha, jestli je tohleto pro vás taky citlivý téma, tak černí a stříbru se prosím vás vyhněte. No a skupinu nelíbilo bych uzavřela jedním velkým trhákem, který celkem nedávno proletěl sítěma a v celosvětovém měřítku sbíral ohromný úspěchy. A to je letošní novinka s názvem Nebe od japonské spisovatelky Mieko Kawakami. Tu možná znáte z její předchozí knihy Prsa a vajíčka, což mělo taky úžasný úspěch, ale já to teda nečetla, protože už samotný název ve mně vyvolává takový nelibý pocit nebo takový antipatie, že bych pak vlastně zbytečně negativně vnímala i tu knihu samotnou a to vůbec nemá cenu pokoušet. Takže pustila jsem se až do nebe, to je výrazně lepší název, a nebe se věnuje tématu šikany na japonských školách. Konkrétně tenhle ten příběh nás zavede na jednu japonskou střední školu, kde sledujeme dvě hlavní postavy, Kojimovou a Šilhavce, což jsou oběti systematický a nutno teda říct, že velmi krutý šikany. Myslím, že tohle samo o sobě je vynikající materiál s ohromným potenciálem, ale mně teda bohužel přišlo, že ho autorka nechala nevyužitej. Ona totiž jenom popisuje, co se těm dvěma studentům děje a, a že jsou tam teda opravdu hnusné scény občas. Takže jestli jste na explicitní násilí citlivý, nebe nečtěte, prosím vás. A tyhle ty oběti přijímají násilí jako fakt, jako danost. Oni se s tím nesnaží cokoliv udělat, prostě ho jen mlčky pasivně přijímají a ten text nemá vlastně vůbec žádný vývoj. Veškerý, nebo všechny nadšené recenze, které jsem četla, tak hodně vyzdvihují filozofickou rovinu tohoto díla, ale já nevím, no, k čemu je vám filozofování o utrpení a bolesti, když vás ve škole každý den se řežou jak psa a nikdo vám nepomůže a vy sami s tím nic neděláte, neuděláte jakoby, žádný krok k tomu, aby se na tom něco zlepšilo. Každopádně jako největší nedostatek tohoto toho textu vnímám to, že v něm zásadně chybí nějaký širší společenský kontext. Ono to ve mě vyvolalo spoustu otázek, na který neumím najít odpověď, protože kontext japonské společnosti je pro mě strašně vzdálený. Já si neumím ani představit, jak ošikaně uvažuje Japonec. Ale očima Evropana mi to přišlo, že v tom textu není nic víc než jenom krutost a tupá pasivita. Tak a máme to, jsme hotoví s knížkami, které se mi letos v létě nelíbily. A teď se podíváme na tituly, které se mi líbily, anebo mi přišly aspoň nějakým způsobem zajímavý. A začnu rovnou takovou kuriozitkou, a to velmi útlou a kratoučkou jednohubkou, která se jmenuje Ústřičkova smutná smrt a napsal a ilustroval ji Tim Barton. Já jsem se k ní dostala celkem bizarní cestou, totiž Míša z instagramového knižního profilu Radši knihu, kdy si zmiňovala v jednom svém videu, že ústřička sbírá a že už má spoustu vydání, dokonce i v různých jazycích. Tenkrát snad říkala, že jí zrovna přišla v rumunštině. A já vůbec nevěděla, co to je. Ani jsem si to tehdy nedohledávala, nějak mě to jako nezajímalo, ale utkvělo mi to v paměti. A pak jsem jednou náhodně narazila na knihkupectví Přístav v Karlíně a tam měli ústřička v takovým pěkným vydání s barevnou ořízkou přímo na pultu u kasy. Takže ten ke mně prostě chtěl, to je úplně jasný. Takže jsem to ani neprolistovala, rovnou jsem ho koupila a když jsem to pak v kavárně otevřela, tak jsem se dost podívala, že jsou to básničky a to ještě básničky dost ujetý. Oni vyprávějí o různých divných lidech, postavičkách a stvořeních. Jsou celkem krátký, obsahují autorovi ilustrace a já to celý přečetla během jednoho kafe v kavárně a říkala jsem si, no tak nic moc, že bych takovou věc chtěla sbírat, to asi úplně ne. No a pak, když jsem vezvedla děti ze školy a přečetla jsem jim jednu z těch básniček, jednu, která mi přišla zrovna docela legrační, tak ty děti se chechtaly. Hrozně se jim to líbilo a chtěli další. A já, jako bych se najednou naladila na tu dětskou vlnu, jako bych to najednou začala vnímat dětskýma očima. A normálně jsem si to užila s nima a fakt jsem se pobavila. Tak to je docela zajímavé, jak v rámci jednoho dne lze vnímat stejnou knížku odlišně. Pak jsem v létě přečetla novelu Báječný únik od francouzské spisovatelky Anny Gavaldy. Je to její starší věc a já mám teda pocit, že snad od roku 2009 už nic nenapsala. A já jsem od ní strašně dávno, snad už někdy před 15 lety nebo tak nějak, četla román Člověk není nikdy úplně šťastný. Už si ho teda moc nepamatuju, ale vím, že se mi to docela líbilo a vzpomínám si na takovou příjemnou melancholickou náladu, kterou mě ten příběh zahalil. No a Báječný únik je celkem krátký příběh, pojednává o třech sourozencích, kteří se sejdou na něčí svatbě, co by svatební hosti. A když tam vidějí to rodinný panoptikum, tak je chytne nějaký uličnický rapl, oni sednou do auta, nikomu nic neřeknou a odjedou si na takový výlet. Je to docela hezký vyprávění. Opět je zahalený takovou mírnou melancholí a já bych řekla, že texty Anny Gavaldy se dají svojí atmosférou trochu přirovnat k textům Delphine de Vigan, kterou určitě znáte. Takže jestli patříte mezi fanoušky Delphine de Vigan, tak zkuste taky Gavaldu, já myslím, že nešlápnete vedle. Tak, co tu máme dál? Anin Útěk. To je taková pěkná novinka letošního léta, kterou napsal italský spisovatel Mattia Corente. A je to takový pomalej a půvabný román o svobodě, o tom, jaký to je prožít celý život podle diktátu společenských konvencí a ne podle toho, jak chcete vy sami. V tomhle příběhu sledujeme jedno křehké manželství na Sicílii, manželství Anny a Severína, kde jsou oba Dlouhých 50 let, svým způsobem vězněm toho druhého, protože Anu proti její vůli provdali za muže, který ho nechtěla a ona mu to nikdy nepřestala dávat najevo. A Severino celý život usiloval o Aninu náklonost a vlastně se mu nikdy nepodařilo ji získat. A tahle ta Ana jednoho dne zmizí a Severino se vydává po stopách jejího života v naději, že ji najde. A vlastně jo, on ji najde. Zjistí, že strávil život s někým, koho vlastně vůbec nezná a uvědomí si, jak velkým umylem tohleto manželství bylo. A autor nám tady ten jejich život postupně skládá jako mozaiku z vyprávění v různých časových rovinách a z pohledů více postav. A na pozadí tohoto toho jejich společného života Otevírá Korente v celku nenásilně i další velký témata, jako třeba postavení žen ve společnosti nebo mateřství. Tohle vyprávění je takový hodně křehký a liricky laděný a nezaslouží si, abyste ho uspěchali. Takže podle mě typický čtení na léto. Není to sice román, který by mnou nějak emocionálně mával ode zdi ke zdi, ale Pomalinku se mi usadila v hlavě jeho sicilská atmosféra a já myslím, že se k němu někdy určitě ráda vrátím. V posledním prázdninovém týdnu jsem pak přečetla Dům na samotě od Michály Klevisový, kterou určitě znáte jako královnu český detektivky, jak bývá často označovaná. Já bych teda s tímhletím označením tak úplně nesouhlasila, podle mě je trošku zavádějící, protože... Detektivní linka v těch jejich příbězích bývá dost často upozaděná a do popředí se dere spíš společenská situace, vztahy mezi vesnicí a městem dost často autorka zabrousí i do historie. Já jsem se třeba takhle z jejího románu Prokletý kraj dozvěděla o rumunské menšině, která přišla do českého pohraničí po odsunutých Němcích. A tohle mě baví. Já si k tomu často něco dogooglím a mám z toho pak velkou radost, že jsem se ještě něco přiučila. No a ta detektivní linka tomu navíc dodává takový napínavej nádech, ale vlastně není tím hlavním, co mě v románech Michaely Klevisový oslovuje. Dům na samotě je už moje třetí kniha, kterou jsem od ní četla a asi nejvíc z těchto těch tří odpovídá označení detektivka, protože tady je ta kriminální linka trochu výraznější než v těch ostatních knížkách. Je to příběh vyšetřování dvou vražd v jedné vesnici. K těm vraždám dojde poměrně krátce po sobě, takže je to v té vsej velký halo. A celý dění se dost motá kolem dostihových stájí, které v té vesnici jsou vůbec to dostihový prostředí mi bylo strašně sympatický. Trošičku mi to evokovalo Dika Francise, i když teda to je trochu velký zjednodušení, ale moc hezky se mi to četlo, vyprávění mě bavilo a celou dobu si drželo mojí pozornost. Takže za mě velmi příjemná oddechovka. Jenom teda musím říct, že konec mi přišel trošku uspěchaný, jako kdyby autorku Tlačil termín nebo už jí to přestalo bavit, nevím. Každopádně, s tohletou knížkou jsem si moc hezky zpříjemnila dva ošklivý deštivý dny a můžu ji doporučit i vám. Tak jo a dostáváme se k tomu nejlepšímu, co jsem letos během prázdnin přečetla. Tady chci zmínit celkem tři skvělé knihy a myslím, že teď už to bude poměrně rychlý, a vy se v zápětí dozvíte proč. Jako první bych tu chtěla zmínit román Vnučka od německého spisovatele Bernarda Schlinka. Je to zatím jeho poslední román. A autor v něm přináší celkem poutavý, i když teda musím říct, že místy poněkud naivní a taky predikovatelný příběh o střetu dvou rozdílných světů aby byl ten střed opravdu hodně zřetelný, tak jsou všechny postavy docela dost šablonovitý, takový jako zjednodušený a natolik vzájemně odlišný, že už to snad víc ani nejde. Na jedné straně vzdělaný knihkupec Kašpar a na druhé straně pubertální neonacistka. A tenhle ten Kašpar se snaží takovou nenásilnou formou vymanit tuhle svoji nově nalezenou vnučku z osidel ultrapravicových dogmat a to pozor, prostřednictvím hry na klavír a četby a vlastně prostřednictvím takového kulturního vzdělání. A míru milovný svět tohoto toho městského intelektuála, svět umění, hudby, literatury, zanechává v nevzdělaný duši 14-letý neonacistky překvapivě výrazný otisk. Ovšem jeho liberální světonázor už tolik ne. A Tady si myslím, že Schling možná až příliš o Katě staví proti sobě heslovitě zjednodušený politický názory obou těchto těch hlavních postav, což na mě místy působilo trošku jako kliše. Setkání Kašpara a jeho vnučky Zigrun se odehrává v blíže neurčený současnosti, takže každopádně několik desetiletí po sjednocení Německa. A přesto tady autor poukazuje na stále přetrvávající odlišnosti ve východní a západní mentalitě. Já myslím, že o tomhle tématu my s naší komunistickou minulostí taky něco víme. Ovšem musím říct, že na geografický ploše jednoho města, Berlína jsou pro mě tyhle ty rozdíly vlastně překvapivý, docela šokující a přinášejí mi vlastně zase úplně nový pohled na věc. V tom příběhu je retrospektivní linka z roku 1964 a tady mě hodně zaujal motiv berlínský zdi. Já jsem zjistila, že moje vědomosti o ní se vejdou asi tak do dvou, tří věd, Takže jsem si k tomu ještě s velkou chutí spoustu informací dohledávala. A stejně tak i k národně socialistickým hnutím, nejen v Německu, o kterých právě tenhle ten román pojednává. Abych to schrnula, tak dějově je teda vnučka poněkud plochá. Já myslím, že vás ničím nepřekvapí, protože ten příběh se odvíjí podle předvídatelného mustru. Na druhou stranu, ale tenhle ten román nabízí spoustu zajímavých témat k zamyšlení a do vzdělání, takže jako takovej ho vlastně považuju pro sebe za mimořádně přínosný a dobrý čtení. A vlastně se mi to strašně líbilo, dobře se mi to četlo, bavilo mě to a hodnotím ten román velice dobře. A díky tomu, jak děda Kašpar seznamuje vnučku s hudbou, tak je tahle ta kniha taky mimořádně sympatickým průvodcem po vážné hudbě. A já věřím, že spoustu těch melodií, o kterých je tam řeč, poznáte, když si je pustíte. Tak a teď už mi tady zbývá jenom Havířovina od Ivy Hačmusy. To je kniha, který jsem věnovala celkem nedávno samostatnou epizodu, takže dneska se tady o ní nebudu nějak do šířky rozpovídávat. Ale na tomhle románu mě asi nejvíc zaujalo, jak hezky umí autorka psát. Její styl se mi moc líbí, píše hezký věty, který v sobě umějí nést emoce. Takže díky tomuhle si určitě zaslouží místo v mých nejlepších knihách letošního léta. No a tím naprosto nejlepším, co jsem letos v létě dostala do ruky, je novela Srpny od Jakuba Stanjury. Vyšlo to celkem nedávno v hostu a já jsem zatím neviděla jedinou kritickou recenzi. Všichni to strašně chválej a já se přidávám. Hlavním tématem tohoto příběhu je psychická manipulace. Stanjura tu ukazuje, jak jednoduchý je s člověkem manipulovat. Hlavní hrdinka má tu smůlu, že se s tím potýká, co by oběť po celý svůj život, jak Primární rodině ze strany matky, tak potom ve vlastním partnerském vztahu. A já, když jsem tak sledovala, jak k tomu dochází, tak jsem normálně místy sama propadala jakýsi rozpolceností. Už jsem si vůbec nebyla jistá, co se v tom příběhu vlastně děje. A měla jsem strašně silný pocit, že ten autor manipuluje i se mnou. Takže tohle bylo fakt silný. Na necelých dvou stovkách stran mě autor tak rozhodil, že jsem vůbec nevěděla, čím jsem a neuměla jsem zaujmout jasný stanovisko vůči situacím, o kterých jsem tam četla. Dobrý. Tohle bylo opravdu hodně dobrý, dokonce tak moc dobrý, že srpnům chci věnovat samostatný díl podcastu. Takže tohle je, vážení přátelé, vše, co vám o nich dneska řeknu. Tak jo, a tím jsme se definitivně prokousali na konec mýho letního čtení, milí přátelé. Já vám moc děkuji za pozornost a doufám, že jsem vám přinesla aspoň špetku inspirace. A v příštím díle se na vás budu těšit zase za 14 no, tentokrát s tím, co jsem přes léto vyposlechla za audioknihy. Ještě připomínám, že pokud posloucháte tenhle ten podcast v neděli 10. září, tak se ještě stále můžete zúčastnit soutěže o audioknihu Zlodějka knih. Jednoho výherce vylosuju totiž v pondělí 11. září. Podmínky soutěže a soutěžní otázku najdete v minulý epizodě, která je věnovaná právě Zlodějce knih. Tak a teď už se s vámi opravdu loučím. Mějte se moc krásně a hodně co? Hodně čtěte. Tak za 14. Dní, ahoj.